Hlášení o spožděnu vlaku. Vlak Intercity číslo 536, linky X7, dopravce České dráhy ze stanice České Budějovice s příjezdem ve 13 hodin 39 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 536 service EX7 operated by Jessica Dahi from Jessica-Horitsa arriving at 1339 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Prosím, pozor, osobní vlak číslo 2536, linky S9, dopravce České dráhy do stanice Lysá nad Labem s odjezdem ve 13 hodin 40 minut. Z důvodu mimořádné události nejedu. Prosím, pozor, osobní vlak číslo 2536, linky S9, dopravce České dráhy do stanice Lysá nad Labem s odjezdem ve 13 hodin 40 minut. Z důvodu mimořádné události nejedu. Prosím pozor, osobní vlak číslo 2536, linky S9, dopravce České dráhy do stanice Lysá nad Labem s odjezdem ve 13 hodin 40 minut. Z důvodu mimořádné události nejedu. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 536, linky X7, dopravce České dráhy ze stanice České Budějovice s příjezdem ve 13 hodin 39 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The Intercity train number 536 service EX7 operated by Jessica Dahi from Jessica-Horitsa arriving at 1339 is delayed by 16 minutes. The delay may change. Číslo 719, linky F17, dopravce České dráhy do stanice Tábor, Veselí nad Lužnicí a České Budějovice s odjezdem ve 13 hodin 46 minut. Odjede od nástupiště číslo 7, severní část. Osobní vlak číslo 2543, linky S9, dopravce České dráhy do stanice Strančice a Benešov u Prahy s odjezdem ve 13 hodin 51 minut je přistaven na nástupišti číslo 7, jižní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlý číslo 719, linky F17, dopravce České dráhy do stanice České Budějovice s odjezdem ve 13 hodin 46 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2538, linky S9, dopravce České dráhy ze stanice Benešov u Prahy s příjezdem ve 14 hodin 5 minut bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2538, linky S9, dopravce České dráhy ze stanice Benešov u Prahy s příjezdem ve 14 hodin 5 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 322, linky F17, dopravce České dráhy ze stanice Vinfranz Josef Spánov s příjezdem ve
14 hodin 12 minut bude o 15 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please. Delay announcement. The fast train number 322 service part 17 operated by Cheska Gandhi from Queen Franz Josef arriving at 14:12 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2538 linky S9 dopravce České dráhy ze stanice Benešov u Prahy s příjezdem ve 14 hodin 5 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Rychlí číslo 719 linky S17 dopravce České dráhy do stanice Tábor Veselí na Lužnicí a České Budějovice s odjezdem ve 13 hodin 46 minut odjede od nástupiště číslo 7 severní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 335 linky X7 dopravce České dráhy do stanice Linz Hauptbahnhof s odjezdem ve 14 hodin 21 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 335 service EX7 operated by Cheska Gandhi to Tábor, Česká Budějovice and Linz Hauptbahnhof departing at 14:21 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2545 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Benešov u Prahy s odjezdem ve 14 hodin 21 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlí číslo 322 linky R17 dopravce České dráhy ze stanice Wien Franz Josef Bahnhof s příjezdem ve 14 hodin 12 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The fast train number 322 service part 17 operated by Cheska Gandhi from Queen Franz Josef arriving at 14:12 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Vlak Eurocity číslo 335 linky X7 dopravce České dráhy do stanice Tábor České Budějovice a Linz Hauptbahnhof s odjezdem ve 14 hodin 21 minut je přistaven nástupišti číslo 5 jižní část. The Eurocity train number 335 service EX7 operated by Cheska Gandhi to Tábor, Česká Budějovice and Linz Hauptbahnhof departing at 14:21 is ready on platform number 5 south section. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2545 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Benešov u Prahy s odjezdem ve 14 hodin 21 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události.